v hodnocení samozřejmě to bylo vyvněné tou asi 22. minutou, kdy došlo ke zranění nebo k nezavění srážce našeho hráče Michala Hrdličky a musela být na hřiště sanitka, kdy teda to koleno mě opravdu velmi ošklivý a tam to vypadla moje, nevím co, češka a tak dále. Takže tam to bylo vážně, to trochu otřáslo. Nevím, jestli remíza, samozřejmě to bylo zvenku, možná to je asi zasloužená remíza, protože jednou jsme vykopávali balon z prázdní brány, my jsme taky měli nějaký náznaky šancí, takže nebyl to asi nějaký úžasný fotbal, byl hodně pracovitý, takže i tato, že ten bod z toho pohledu asi bereme dneska. Tak já musím říct, že ten bod nakonec a ten výsledek 0-0 je asi spravedlivý. Nebylo to vůbec jednoduché utkání dneska. Myslím si, že Libuš přijela, že je vidět, že se zvedá, že poslední tři zápasy v řadě vyhrála. To samé samozřejmě platí o nás. Nám se taky v poslední době daří výsledkově. Bohužel, myslel jsem si, že to bude hezčí fotbal, ale ten terén tomu nenapomohl. Bylo to hrozně hrbolatý a takový mazlavý, takže fotbal se moc nehrál, spíš to bylo bojovné utkání a jak už jsem řekl na začátku, zaslouženě asi remíza 0-0. Tak, utkání na velmi těžkém terénu poznamenalo samozřejmě zranění ve 22. minutě a upřímně říkám, že to je věc, kdy bych nejradši ten zápas přeložil dál, protože slyšet spoluhráče svírajícího se v bolestech je velmi komplikované. Prostě dál hrát je těžký a hledat sobě nějakou motivaci ten zápas dohrát. Takže no a jinak řekl bych vyrovnaný zápas, bojovnej z obou dvou stran, těren těžký, takže 0-0 si myslím, že odpovídalo. Tak utkání bylo těžký, bojovný. Pro oba týmy stejně těžký terén, bylo to v jedné šanci, kterou my jsme v první půli na konci poločasu měli dobrou šanci, kterou soupeř dobře zlikvidoval a pak už to bylo hodně v obojovnosti, přibývajícíma minutama ten terén byl těžší a těžší, takže zasloužená remíza nakonec si myslím. Nedařilo se, protože vlastně dva dny před prvním mistrákem tak nám odešli čtyři hráči z základní sestavy a vlastně celá ta koncepce nebo ten způsob hry tak byl o to odvislej a začínal se vlastně od nuly, že jo, od prvního mistráku. Teď se to malinko sedlo, tak doufám teda, že už to takhle bude pokračovat. Tak důležitý bylo to, že jsme odehráli pár zápasů, aspoň teda podle mého názoru, v podobné sestavě. Podařily se výsledky a ta soutěž je poměrně vyrovnaná, takže věřili jsme, že je to jenom otázka času, kdy začneme sbírat body. Byť začátek byl teda hodně, hodně dramatický. Nechceme se na to vymlouvat samozřejmě, ale Tomáš Randa je výborný, co se týče těch pasů za obránce a já s Edou i vlastně s Petrem Duškem toho využíváme. Rychlost na to máme, jsme na to naučený. Dneska tam ten Randič chyběl a soupeř nás měli dobře přečtený na těch krajích, takže nás moc rozeběhnout nenechal. Těch míčů tam jsme samozřejmě moc nedostali, ale prostě ta žádná velká šance nebyla. Nevypracovali jsme si téměř nic. No, tak Tomáš Randa určitě chyběl, to je jasný. Nicméně je nemocný a s tím se musíme jako mužstvo vyrovnat. Myslím si, že ta aktivita těch útočních hráčů nebyla taková, jaká by měla být. Maličko jsme podlehli tomu soupeři, té tvrdé hře a ani Kuba Pospíšil, ani Eda Formáček, ani Petr Dušek dneska nebyli tak aktivní, jak od nich jsme zvyklí. A samozřejmě jeden z těch aspektů, proč tomu tak bylo, bylo to, že ten Tomáš Randa tady nebyl. Je to hráč, který umí dát ten balón do šance, umí dát kolmici, umí dát balón za obranu a to nám maličko chybělo. No.